Let's go. Pra quem aqui é agressivo, né? Marcos Begito são os dois, Tati. No chance. Ah, essa tá tirei. Tô berrado. Tá grêmio. Já se for vivo eu outro. Vou atravessar. Vou aí, moeda. Presta tu. Nikdy nevíš, co od nich čekat. Oj. Ježiš, opicové, jde si nahoře. Čip, no. Mindplay. Je plen tvůj nebo co? No. OK. A? Maca magii? Semka nebo my? Nebedecíka. Já je mek, no. No tak, tohle musí mít co vyhrát, no. Si tak se tak... Tak to zní. Dobrý. Nice. To byl dobrý, no. To nebyl můj push. Kus druhý. Dobrý. Oh, OK. Jsem G-fight. Wow. Bomba. Oh. Mm-hmm. To zabrzlí, není moc vidět. No, no ne, to je na tom jako, streamu. Jako z toho úhlu ne, no. Co flashy. Aj. Okay.
Wow. Ty vole, mu jebe. Ne, to je magor. Dostali pěkně. Ha. Příprava do vidět. Čili dá, začali hrát Inferno. Počkej, když teďka pak Jalazer vyhraje, tak vyhráli úplně už. Yeah. Je to mu tak. Já jsem doufal, že aspoň, teď, aspoň teďka jako tohle, no. To, že svinama to je jako, že normální, že oni, že ti zluci z breaky to musí vyhrát dvakrát a ti to jenom jedno. Ještě jsme to nechali normálně, to bylo jenom jako... Okay. Ty vole, je mu jebe. No jo. Co mu je prostě, nechápu. No, headshot level, to jsem jistý dobře, to, to chtěl hrát jenom, že jo, David versus Patrik, opičák. Maco o tom nevěděli, že jo, tak to nebude měnit. Bylo by to zajímavější, ale... Počkej, co oni prohrávají? No! Je uvajs, no. Pěkně. Je on fire, no. Dobrá tabulka, no. Co pak jdeme hraje sám? Tak jo. Toto je pak jeho zápas. To je ten jeho training arc. To je prostě... to bylo to, že jsi šel na ty hory, skály, tam dobít svou čachru, nebo což je to. No jasně, vole, ještě tohle... Tohle tu ještě nebylo, vole. Mohu zkusit nouskoupen, tak. Ještě přes zeď. Čemu dá nouskoup, vole? Tam běhne, jo. No, okej. GG. Nemají ani prachy. Tohle je pěkně tak si gromané. A tak ještě, ještě to nenapsal. To je jedno, tak je to tak si. Okay. Třeba čekám na to, až toto, až to otočijou. Jo. GG se dlouho píše, že? Tak ještě musím napsat well played, aby to nebylo to. A vidíš, třeba tím, že jsem to teďka si tady napsal, tak tomu vyhraju, že jo? A nebo ne. Jak to bylo přísno. Tak to bylo husto přísný. No, to moc nebylo, no. No, protože pak je má
Pak je kurva tyhle pozice, vole. Ahoj. Jsem vám posral vždycky, když jsem tyhle někde vyšel, vole.